Netrep. Jo. Yeah. Chcel by si robiť trap, lenže neveš, netrep. Vravíš, že si sedol rap, lenže trepeš, netrep. Ty nemáš žiadny swag, len sa klameš, netrep. Dávaj pozor, to čo vravíš, tým sa staneš, netrep. Prišiel, videl, všetko stále, len tak. Našiel cieľ, len tak. Poviem slovo, skáču davy, len tak. Vrachu, to čo oni dali, len tak. Ja nekupujem tenisky, to oni chodia sami za mnou, len tak. Ale ísť okolo sneaker stolu, beriem 4 páry, len tak. Teraz idem práva, doteraz to bolo ľavou, zadnou, len tak. Len scéna je klasia, s hudnými čiary, máme len tak. Toto je môj piatý album, čo je platinový, len tak. Beriem svojho brata na večeru stolu, pre 20, len tak. Žiadny MC by nemal byť až taký mocný, len tak. Hip-hop je poslanie, nerobí sa pre nich za nič, len tak. To je poslanie, musím je volá sebe. Tie slova, čo vyslovíš, doslova budujú svet. Tie veci, čo trepete, doslova budujú peklo. To všetko preto, že u vás smrť, volá sa svet. Len tak. Není tady moc těch, který by měli mít právo projevit názor. Spíčím z těch, co by měli být podoperovaným ze scény jak nádor. Kvůli je to moc těch, který je líto, jen tak sami tejho. Sotva se naučili a vecedu už mají koule a zvou, že chtějí majk. Jako malý děcka, viděli to pár dní zpátky, chtěli by to dneska. Jako malý děcka, nechtějí chápat, že rap game to není nic zesná. Někdo to má už od malé jako povoláním syn, ale má cash. DNA na to bytnosti, že na mají kupiny, ty nechápeš. Vyseru tu soku za půl hodiny a položím tím idiotu na hrobnitku. Zatímco ty kokotí se přitom potí jako nějaký prasata na pásu ve fitku. Polikám cash, sleduju tu naplněný klube salutu, namrdaný vodku. Co ti budu povídat, už jako malý mimino jsem viděl, že mě bude živit top flow. Žádná pupeční štuka, ale pupeční chain, jak směrný smrde. Žádný pásničky pro děti, rozdávám roky ten sick shit hrdě. Jedinej penze, co mi ukeš, přitneš první show nebo single. Otočený kilo už v době, kdy tvůj oblíbený rapper vaka nego bingo. Aj keď v podstate som vždy mal nejaký vzory. Ale chápe! Bo! Môj brat Bajk! Bo! Moje meme všetky vzory! Tak akorát jsme skončili trénink s Petrem Petrášem. To je skutečné zvířet, jo. To, co tady dneska dělal, je prostě na lidském chápání. Cvičili jsme hodinu a 3/4, takže jsou docela vytřepaný, docela hotový z toho. Jakože fakt brutální. Vyspaný parťák, který to byl další, fakt super, jo. Ještě nemůžu ani pořádně mluvit, jak jsme řvali. Tady prostě cvičili jsme v bytě v Podivíně. Taková brutální posilovna. Fakt jakože tyho brutální, jsem slyšel, že jste znovu, máte úplně takový hardkorový nádech. Tady se prostě rodí šampioni jak Petr. Takže si sem ještě určitě jdu zacvičit. Co Petře? Jo. Tak co, jaký máš pocit z tréninku ty? Já mám spolu z tréninku výborné pocity, protože dlouho jsem si, nebo takto, počkej. Mám se to aj vymazat, jako můžeš to jako nějakou, protože já jsem to zase dojíbal, víš? Tak jak vždycky všechno to
No, můžeš to je stopnout, já si tam musím počkej první vod, jako. Že pojď taky něco říct, potom. Joško, pojď sem, ať to víš, jak to je, vole. A ne, a směješ se mi, kurva, ze schodů, vole. Kdo to tam, kurva, dej, vole. Oni se mě smějí a já mám něco vymýšlet, kurva. Slyšeli jste všichni tři, to je. Thank you.